teď si to vezmeme naposledy skrz. Pozor. Raz, dva, tři. Ahoj! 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 Do přístavu. No, tak proč nespíváte? Vy jste to odklepal. Já? No jo, vůbec ne. Tak pokračujeme. Dále. Rašte dole. Jsem Eva Dušková, zástupkyně všech čelných listů tu i cizozemských. Rašte něco koupit, prodat, vypůjčit, zapůjčit, najmout, pronajmout. Nabízím vám nejlevnější inzerci. Bohužel, slečno, nebudeme inzerovat. To je opravdu škoda. Také lituji. Ale ujišťuji vás, kdybychom kdykoliv v přítomnu nebo v budoucnu chtěli inzerovat, tak se obrátíme jen na vás. Prosím o vaši vizitku. Zde, prosím. Kdybyste však přece něco potřeboval, například se oženit. Ujišťuji vás, kdybych kdykoliv v přítomnu nebo v budoucnu chtěl se oženit, tak jenom s vámi. Nasledanou, slečno. Malcta, zbohem, pánové. Malcta. Tak honem, pánové, pokračujeme. Začneme druhou větou. Pozor, pozor. Raz, dva, tři. Množte se tak jako písek v moři, ať slunko štěstí. Štěstí můžete udělat jen zakoupením stavebního losu. Mám tady poslední kousek, na který je rezervována jedna z hlavních výher. Tady je, prosím, pánové, tak je asi za 14 dní. Drahá slečno, vaše snaživost zasluhuje úctu, ale prosím vás, nezdržujte nás. My ten chorál nedospíváme. Tak odpuste, pánové. Poklona. Tak honem, pánové, pokračujeme druhou větou. Raz, dva, tři. Množte se tak jako písek v moři, ať slunko štěstí na dva věci hoří, hoří, hoří. Hoří, tam doporučuji jedinečný hasící přístroj Forer. Hned vám ukážu vyobrazení, pánové. Báječná fazona. A je přitom sám naprosto bezpečný a absolutně nehořlavý. Prosím, pánové, patent ohlášen. A já vám teď ohlašuji úředně, drahá slečno. Jestliže sem ještě jednou vkročíte, že to byla vaše poslední služba zákazníkům. Tak to se mi vůbec nelíbíte. To také není třeba. Ale čepelky na holení byste mohl potřebovat, když máte teď takové fousy. Nepotřebuji. My ten chorál takhle do smrti nedospíváme. Já již nepěji. Tak ražte si vybrat, slečno. Mám vás vyprovodit, anebo zprovodit? Prosila bych doprovodit. Já takový práce. Salát se pichovat ke dlubni a teď najednou zpěvy. S Bohem, pane, zkusím kamene místo srdce. Ahoj.